Toulky českou minulostí. Ano, po 55. se právě teď spolu pohroužíme do naší historie. Ponor to bude důkladný, neboť dna dosáhneme v hloubce víc než 900, ne nikoli metrů, ale jelikož jde o sestup do minulosti, tak tedy 900 let. 11. století je už u nás docela hustě zabydleno osobnostmi, o nichž se tu i onde dochovaly zprávy, údaje, útržky informací. A to nejen lidmi na špici, tedy především panovníky, ale i těmi ostatními. Jedním z těch ostatních je Čech, kterému se dostalo svatořečení. Od té doby jeho jméno vyslovujeme nerozlučně s přídavným jménem Svatý. Svatý Prokop. Asi jeho jméno už necítíme cize, ale původem je řecké. Převedeno do češtiny znamená Prokop doslovně muž činící v práci pokrok. A když přeložíme z latiny výraz Procus Pius, tak nám zase vyjde svatý námluvčí. Dá se ale předpokládat, že ho tímto jménem asi nepokřtili. Nejspíš skutečně ne. Historik August Sedláček ve své sbírce Pověstí lidu českého tvrdí, že tomu klukovi říkali Procek. Ale Prokop bylo s největší pravděpodobností jméno přijaté, řeholní. Do té doby je v Čechách nedoložené. Datum narození? Snad 970, ale uvádí se i rok 990. A ještě další data mezi těmito dvěma roky. Je aspoň místo narození jistější? Mnich Sázavský uvádí, že Prokop byl rodem Čech a že pocházel ze vsi Chotouně u Českého Brodu, tedy na Kouřimsku. Jeho otec se měl jmenovat Vojislav a matka Svatava. Prokop měl více sourozenců, rodiče byli svobodní. Svobodní, tedy nikoli nevolníci. Uvádí se, že snad byli i Zemané. Každopádně lidé ušlechtilí, ani chudí, ani bohatí, ale skromně a řádně žijící. Ano, tak to říká legenda. Možná, že skutečně skromně žili, ale nezámožní rozhodně nebyli. Není vyloučeno, že oni a další Prokopovi předkové pocházeli z Moravy a že do Čech uprchli před maďarskými nájezdy. Vzdělání? V mládí měl údajně studovat na škole svatého Petra na Vyšehradě a měl tam být také údajně i kanovníkem. Proč údajně? Z jednoho prostého důvodu. Kapitula Vyšehradská byla zřízena až v roce 1070, tedy po Prokopově smrti. Nemohl tam tedy kanovníkovat. Znalost slovanské liturgie však mohl získat při druhém vyšehradském kostele svatého Klimenta. Nepravděpodobný se zdá i údaj, že se ve staroslověnském písmu vzdělával ve Vyšegradu v Uhrách. Podle legend byl už v tom nejútlejším mládí zdrženlivý. V čem zdrženlivý? Inu vedl ušlechtilý život spojený s touhou po poznání, byl mírné povahy, úctivý k rodičům, vyhýbal se prý rozpustilostem. Vyhýbal se také ženám? Ne, byl nejprve knězem. To znamená ještě předtím, než se stal mnichem. Ano, a v té době se taky oženil. Narodil se mu syn Jimram, který se později stal třetím opatem sázavského kláštera. Měl Prokop nějaké zvláštní poznávací znamení? Jestli to je důležité a hlavně zdali je to spolehlivý údaj, to nevíme, ale měl to být vyhlášený silák a taky přímo zázračný oční lékař. Když bylo Prokopovi asi 30 let, stal se mnichem. Přestoupil do benediktinské řehole.
Blahoslavený Prokop, který byl kanovníkem vyšehradským. Nebyl, jak jsme si už řekli, kronikář Přibík Pulkava se mýlí. Stal se mnichem kláštera Břevnovského se svolením Jaromíra, druhého opata řečeného kláštera. Možná to nemá žádnou souvislost, ale je každopádně zajímavé, že klášter v Břevnově měl statky také na Kouřimsku, na Prokopově rodném Kouřimsku. Co se stalo s jeho rodinou? Zřejmě opustil svoji ženu, ale nikoli svého syna. Ano, tak s Imramem se v Prokopově životě ještě setkáme. Ještě než mnich Prokop začal poustevničit, tak se jednak nějakou dobu toulal po světě. Možná, že po tom světě putoval společně s Vojtěchem Slavníkovcem. A není ani vyloučeno, že snad nějakou dobu mohl pobývat v některém z klášterů nahoře Athos v Řecku. Doma pak dostal příležitost žít v lesní samotě v takzvané cele. To znamená v klášterci. To byla vlastně jakási expozitura kláštera. Tedy pobočka. Něco takového. Cely, neboli klášterce, se postupem doby měnily ve střediska duchovní správy a někdy i v samostatné kláštery. Takže taková cela se stala příbytkem mnicha Prokopa. Bylo to na Sázavě roku 1009. Pustiv se od Kouřimě k jihu, přišel do velikého lesa a dlouho šel až k řece Sázavě. Tu nemohl dále, ale byl prostřed mezi velikými lesy a odpočinul si u jedné skály. V té skále bydleli čerti a svou zlost všelijakým způsobem ukazovali. Prokop měl pro strach uděláno a protože se držel zásady ctnost je nejlepší štít proti zlému pokušení, ano, tak ty ďábli předem ve vší slušnosti varoval. Nelze vám tu moci býti, když mi pán Bůh bude pomáhati. V zápětí se ukázalo, že si díky své mravní převaze čerty doslova osedlal. Za krátkou dobu takové moci dosáhl nad čerty, že je sobě služebnými učinil a s nimi i oral, zapřahuje je do pluhu. Přitom jsa střídmí jedl jen jablečka planá a žaludy a zapíjel vodou. Postavil si tu domek s kapličkou svaté Máří, vyplenil kus lesa a udělal si tu pole, aby měl chleba do sytosti. Prokop se stal poustevníkem a žil v jeskyni především z almužen návštěvníků. Shromáždiv několik bratří zbožného života a mravů, rozhodl se, když jednomyslná láska poutala v soulad jejich duše, dát jim řeholní pravidla a bohoslužbu po vzoru požehnaného otce Benedikta. Po určité době se k němu přidali další následovníci. Mezi jinými i syn Imram a synovec Vít. I tato jména jsou zřejmě přijatá, řádová. Spolu s nimi založil na Sázavě uzavřenou slovanskou mnišskou osadu. Nejenom osadu, začal brzy na Sázavě budovat i kostel. V průběhu krátkého času blažený otec Prokop, sebrav náklad, jaký mohl, položil základy ve jménu páně, vystavil baziliku ke cti nejsvětější rodičky Boží Marie a svatého Jana Křtitele. Sebrav náklad, jaký mohl? To skoro vypadá, jako by Prokop svým vlastním majetkem výstavbu na Sázavě sponzoroval. Já bych použil raději dobové výrazivo. Svatý Prokop obmyslil tento ústav půdou a dalšími statky. Čili podílel se na založení nejenom duchovně, ale i hmotně.
Není určitě náhodou, že charakter Sázavy byl soukromý, skoro až rodinný. Po Prokopovi převzal sázavské opatství nejprve jeho synovec Vít, po něm pak syn Jimram. Společně se pak všichni dohodli, že se budou řídit pravidly benediktinské řehole podle hesla Ora et Labora. Neboli modli se a pracuj. Stalo se, že přijel kníže Oldřich na Kouřim a v lesích honbou se bavil. Jednoho dne lovili v lesích při Sázavě a Oldřich, dychtivě žena se za jelenem, zůstavil lovce daleko za sebou. Jelen byl velký a krásný a vždycky nechal Oldřicha dojít asi tak daleko, co by vystřelil z lučiště. Ale když tak kníže učiniti chtěl, jelen dal se do běhu a vábil jej za sebou až na kraj stráně a stěny, kde Prokop právě doubec ke své potřebě osekával. Tu jelen, zastaviv se, ulehl za Prokopem, obrátiv tvář svou z parohy ke knížeti. Kníže úplně na lovecký sport zapomněl. Kdo jsi, jež to na této poušti bydlíš? Jak tě říkají a co tu činíš? Poustevníkova odpověď byla pokorná. Jsem člověk nehodný a hříšník. Avšak otrok boží před zákonem svatého Benedikta. Mé jméno je Prokop. Kníže měl pochopitelně žízeň, hostitel mu nabídl vodu. Ten se nejprve ošklíbal, tedy kníže, ale pak vypil všechno, bodejť by ne, neboť voda se božím dopuštěním proměnila v nejlepší víno. I viděl kníže, že Prokop bohumilý, a proto zakazoval se mu, že rád pro něho učiní, cokoliv bude chtít. Tedy prosil Prokop, aby postavil tu kostel svatému Janu Křtiteli posvěcený a klášterec pro několik bratří a vykázal jim denního chleba, co by potřebovali. I slíbil kníže tak učiniti a navrátiv se do lesa, vesele jel domů. Podle jedněch šlo o knížete Oldřicha, podle druhých o jeho syna Břetislava. Prameny Břevnovského kláštera říkají, že se tak stalo někdy v roce 1032 nebo 1033. V těchto letech mohl být o ním panovníkem, jak jeden, tak i druhý kníže. Každopádně český panovník rozhodl učinit spoustevný klášter se staroslověnskou bohoslužbou, nadal jej statky a Prokopa ustanovil prvním opatem. Nadání kláštera, neboli řečeno dnešním slovníkem, navýšení základního jmění, bylo tenkrát docela konkrétní. Prokop dostal určitý úsek řeky Sázavy k rybolovu, navíc pak okolní lesy a louky. Kníže Břetislav to vymezil ještě přesněji. Řeku tekoucí od Milobuze až k jeskyni Zákolnici s lukami a lesy vůkol. Když potom proti tomu darování protestovali dědicové a usilovali si ten majetek protiprávně přivlastnit, Břetislav daroval klášteru a svému duchovnímu otci Prokopovi. Ano, tak významně šéf státu opatu Prokopovi říkal. Všechen užitek z vody a lesa v řečených mezích. Dále vykoupil louky, pole, ležící po obou stranách řeky za 600 peněz a postoupil je písemně a před právními svědky. V klášteře mniši pracovali tělesně a osmkrát denně se shromažďovali na společných modlitbách a zpěvech ve staroslověnském jazyce. Také liturgie se konala ve staroslověnštině, i když podle římského ritu. Svatý Prokop byl na Sázavě opatem ještě v roce 1039. A toho roku se konalo přenesení ostatků svatého Vojtěcha, svatého Radima a pěti bratří mučedníků z Hnězdna do Prahy.
Prokop se toho přenášení osobně účastnil. Ostatky mučedníků tehdy nesli opatí Břevnovský, Ostrovský a Sázavský. Byly mezi nimi i ostatky patrona sázavského svatého Benedikta a jeho druhů. A všechny je nesli do chrámu svatého Víta na Pražském hradě. V roce 1045 se Prokop zúčastnil slavného pohřbu českého poustevníka svatého Vintíře, což byl původně bavorský Ginter neboli Gunterus. A 25. března roku 1053 opat Prokop zemřel. Podle jedněch počtů měl něco přes 60, podle druhých se dožil úctyhodného věku více než 80 let. Byl pohřben za přítomnosti pražského biskupa Šebíře. V kostele svaté rodičky Boží Marie, jejž sám vystavil. Lidé z okolí putovali k opatovi jako přednímu svému dobrodinci, ve všech svých potřebách se k němu utíkali a Prokop pomáhal jim, jak mohl a každému dobře. A tak byl otcem opuštěných a utěšitelem žalostných až do smrti, kterou Pán Bůh na něho dopustil, když jej chtěl povolat k věčné slávě. Sázava byla staroslověnská nejenom svou liturgií, ale i písemnictvím. Malý slovanský ostrůvek uprostřed jinak latinské vzdělanosti. Tady vznikla svatoprokopská legenda. Původně samozřejmě staroslověnská, ta se ovšem zachovala jenom v pozdějším latinském překladu. Možná, že tu spatřil světlo světa překlad života svatého Benedikta. Mniši ze sázavského kláštera udržovali čipernou kulturní výměnu s Kyjevskou Rusí. Když biskup Kosma světil v klášteře na Sázavě nové oltáře, vložil do jednoho z nich i ostatky ruských prvomučedníků svatého Borise a Gleba. Právě odtud se rozlétly do světa legendy o svatém Václavovi, svaté Ludmile, svatém Vojtěchovi. Přes výslovný zákaz staroslovinské liturgie u nás kníže a král Vratislav II. Sázavský klášter toleroval. Jenomže když zemřel svatý Prokop a po něm i kníže Břetislav, nastali pro sázavský klášter zlé časy. Brzy po svém nástupu kníže Spytihněv II. Slovanské mnichy z kláštera vyhnal do uherského exilu. Ale za jeho nástupce knížete a později krále Vratislava se Prokopovi žáci směli zase vrátit. Bylo to poněkud nepřehledné, to vyhánění a návraty. Vratislav zahrnul sázavský klášter přízní. Dokonce se pokusil u papeže prosadit oficiální znovu povolení staroslověnštiny jako liturgického jazyka. Ovšem marně. Tehdy, na konci 11. století, tady působil jako opat muž, kterého považujeme za vůbec nejstaršího známého českého malíře a sochaře. Jmenoval se Božetěch. Roku 1096 byli sázavští mniši vyhnáni podruhé a už na pořád. Pokud se z velkolepé staroslověnské vzdělanosti něco dochovalo, tak to byly jenom zlomky. A to pouze díky jisté snášenlivosti nových majitelů kláštera, latinsky školených benediktínů z Břevnova. Počet tajemství kolem Sázavy je fakticky úctyhodný. Tento jedinečný ostrůvek tradic Cyrila a Metoděje se vynořil uprostřed 11. století úplně nečekaně, aniž je zřejmé, kde se tady vlastně vzal. Uniká nám, kde se Prokop seznámil se staroslověnštinou. Nevíme, kdo byli vlastně jeho řeholní bratři. Je těžké uvěřit, že by se někde na našem území udržela hrstka mnichů, která kráčela ve stopách arcibiskupa Metoděje. Kdybychom předpokládali, že staroslověnská bohoslužba a vzdělanost kdesi přežívala, muselo by to být v ústraní, v ilegalitě, v hlubinách lesů. Metodějovi učedníci byli přece vyvedeni v poutech z Velké Moravy. Že by se kolektiv slovanských mnichů ze Sázavy několik po sobě jdoucích generací tajně skrýval? To by ale muselo být po dobu 150 let. Zkrátka, je to záhada.
Možná, že Prokop jako zakladatel a první opat jediného kláštera se slovanskou bohoslužbou v raně středověkých Čechách k nám přišel od někud z ciziny, z Balkánu nebo prostě z východu Evropy. To by potom ovšem padla historie o jeho zemanské rodině z Chotouně na Kouřimsku. A nebo přinejmenším tam za blíže neznámých okolností nabyl znalostí staroslověnské liturgie. Ale ať tak či onak, sázavský klášter z 11. století pro nás zůstává zjevením českých kulturních dějin. Už roku 1204 se stal Prokop církevně uznávaným světcem a byl pohřben v kostele sázavského kláštera. Za Rudolfa II. Se jeho ostatky dostaly do Prahy a tam odpočívali až do roku 1987. Profesor Emanuel Vlček nemohl při svém výzkumu kosterních pozůstatků významných osobností naší historie svatého Prokopa vynechat. Když byl v říjnu 87. roku otevřen jeho hrob, byl tam objeven balík obalený textilem, převázaný stuhou a opatřený kardinálskou pečetí. V tom balíku byly zabaleny kosterní pozůstatky nejméně 3 dospělých osob. Kromě toho obsahoval zlomek dřeva, oblázek a kousky textilí červené a nahnědlé barvy. Úředně byl otevřen i relikviář z části lebky svatého Prokopa. Po staletích se ocitla pohromadě i s dalšími ostatky z kostela v Sázavě, Broumově a od svatého Víta v Praze. A zkoumání po víc než 9 stoletích mohlo začít. Nalezené kosti prosvítil rentgen a taky se zjišťovala krevní skupina jejího nositele. Jejich nositelů. Kosterní pozůstatky z pražského kostela patřily 3 dospělým a jednomu dítěti. Byl Prokop mezi nimi? Nebyl. Toto úvodní zjištění nebylo příliš povzbudivé. Žádný z pozůstatků z pražského kostela všech svatých nebylo skutečně možné přisoudit svatému Prokopovi. Mezi sporné kosti patří i takzvaná relikvie umístěná na hlavním oltáři katedrály svatého Víta. Takže existují vůbec nějaké věrohodné Prokopovy pozůstatky? Jenom ty, které se dochovaly v relikviářích pražského, broumovského a sázavského kostela. A co kosti v pražském náhrobku svatého Prokopa? Je to směs cizorodých pozůstatků, které sem byly za vlády Rudolfa II. Přivezeny ze Sázavy. Účel byl jasný. Šlo tehdy o plánovanou akci k oživení svatoprokopského kultu. V té stejné době byly nalezeny a zapravé prohlášeny ostatky blahoslaveného Ivana. A taky to byl důsledek vyhledávání nových národních svědců. Takových, kteří by byli přijatelní pro katolíky i pod obojí. Jak asi mohl svatý Prokop vypadat? Tak o tom vypovídá veršovaná legenda svatoprokopská ze 13. století. My si ten úryvek informující nás o Prokopově fyzickém vzhledu přečteme v originále, tak trochu s potěšením, že si tuhle tu češtinu starou 700 let už vlastně ani nemusíme překládat. Byl jest člověk urozeniem vysoký. U pleců i v těle stavem široký. V hnáty byl velmi silný, ve všem těle ovšem plný. Hlavu dosti velikou jí měl a tvářů ovšem běše běl. Čelo jí měl dosti veliké, bratka běše černá také. Vlasy černé střednie měše a vzezřenie jasného běše. Promluvenie jí měl milostivé, a srdce ke každému nelstivé. Rúcha nemnoho měše, jednu sukňu a kapiu nosiješe. Škapléř i měše prodělo, to těst rúcho jeho bylo. Je to jasné.
Nebo ne? No tak vysvětlení pro ty, kteří snad všemu úplně nerozuměli, anebo je zmátla ta příčestí minulá měše, běše, nosěše. Podle této legendy byl Prokop vysokého a širokého těla, měl silné dolní končetiny a v těle byl plný. Hlava byla dosti veliká, s velkým čelem, bledou tváří, černou bradou a tmavými vlasy. V sutinách sázavského kláštera byl nalezen obraz svatého Prokopa se zavřenýma očima. Světec je na něm ale vyobrazen bez vousí. Ze zlomků lebky se dá odhadovat, že byla široká a krátká, dokonce velmi krátká. Zachované části kosti loketní a pažní jsou značně pevné a těžké. Krevní skupina svatého Prokopa 0. A jaké byly úplné závěry výzkumu? Opat svatý Prokop byl muž zralého věku 55 až 65 let. Musel se tedy narodit někdy na rozhraní 80. a 90. let 10. století. Měl krátkou a středně vysokou hlavu. Jeho postava byla vysoká 178 až 180 cm, středně robustní se středně vyvinutým svalstvem. Roku 1104, kdy patřilo Oldřichu z Ličsko, Kouřimskem pak zvané, jak se pověst o tom šíří, zesnul také nečekaně svatý Prokop potichu. Oprava, svatý Prokop zemřel ve skutečnosti 25. března 1053, tedy o 50 let dřív, než měl kronikář zvaný Dalimil za to. Není to jediný střet legendy s historií, ale na to jsme si během našich toulek už zvykli. A jakkoliv nám s postupem krajinou českého času přibývá informací, dat a jmen, tak nám zase na druhé straně přibývá omylů i vyložených nepravd. Což platí měrou vrchovatou i pro dobu, v níž se na knížecím trůně střídají Spytihněv, toho jména druhý, s Vratislavem, který byl taky druhý, protože jeden Vratislav už Čechám vládl. Zároveň však byl tento Vratislav první, protože to byl náš první král. Naslyšenou za týden touto dobou na druhém programu Českého rozhlasu. 56. toulky českou minulostí uvede jako obvykle tato znělka. Toulky českou minulostí.